Halo, halo, vážení posluchači, vysíláme taneční hudbu z hotelu Slavia. Hraje R.A. Dvorský a jeho Melody Boys. Uslyšíte z telipského tango Sen lásky. Kdo ví, zda se ještě někdy vrátí, to, co člověk jednou ztratí, ve světě širém. Kdo ví, zda naděje světlo krásné, po čase též neuhásne v životě mé. Snad budem aspoň chvíli šťastný ty a já. Co bolestí by nemus nás dovet pochopit a zkus a přece cní po srdce mé. Se poslední a upřímné, kde kolem nás jste nejkrásnější lásky sem, snad budem aspoň chvíli jen, tak šťastný ty a já.